ako tvoja. Sagwan Tofi nedávno dostal poriadnu nakladačku. V seriáli Nový život sa ocitol v nepríjemnom konflikte. Kto vie, ako by to riešil v súkromí? A my to vlastne vieme. Sagwan sa po dlhšej dobe opäť objavuje na slovenských obrazovkách. V novom úspešnom seriáli stvárňuje podnikavého odčima tínedžerky Lei, okolo ktorej je stále rušno. Slovensko milu a baví mě to tady a přestože mám hrozně málo času, tak mě oslovil Petr Kolečko, a to je můj kamarád a jestli bych si tady nezahrál takovou roličku, tak jsme se dovolili s produkcí na času a samozřejmě jsem to přijal, protože tady je dobrý štáb, dobrý režisér a hezky se ke mně chovají a mají mě tu rádi na Slovensku, tak super, mám radost. Nedávno se dostal herec do poriadnej roztržky, samozřejmě iba na televízné obrazovke. Dostal jsi se někdy do takéhoto konfliktu nepříjemného? Ne, tak ne, naštěstí, tak tohle je hodně nepříjemný, ale samozřejmě párkrát jsem byl v různých barech, kde se to porvalo, ale tak já jsem držím radši zpátky. Já se tak jako s lidma radši domluvím, než aby jsem byl součástí toho konfliktu a násilí jako způsobuje násilí, takže radši je lepší se s někým ťuknout, než se poprat. Avšak, ak by šlo o ochranu nějaké dámy, zareagoval by Sagwan rovnako, jako jsme mali možnost vidět na televizních obrazovkách. Takže bych se zastal ženských, tak to samozřejmě, to bych je, každý ženský bych se zastal hned, tak tady se zastávám děvčat, tak i když je takový zvláštní hoštapler, ta moje postava, tak tady se ukázal jako, že má aspoň srdíčko, takže kdyby se to stalo opravdu, tak asi určitě. Nora Hamar, televízia Joj. Vojvodkyňa Kate už neraz dokázala, že by sa mohla pokojne živiť fotením a jej najnovšie zábery sú len ďalším dôkazom toho, že má nesmierny talent. Fotky nájdete na našom webe Topstar.